Palestinské město Betlém slaví narození Ježíše Nazareckého. Míří tam na 90 tisíc poutníků z celého světa. Věřící se shromažďují u 15-metrového vánočního stromu na náměstí Jesliček před chrámem narození Páně. Do velmi nepříjemné situace se dostaly tisíce domácností v Uherském Hradišti a Starém městě. Krátce popoledni tam totiž praskl hlavní vodovodní řad. Z místa havárie se...